Saša, že? Kde to dal Saša? Já nevím. Kde to dal Saša? Kolečka nějaké paní. Pojďte podívat, pick-up. Tam už máš, taky stane. To nevím, kde jsou. Tam to musí zajet. Takové věci. Tak si vám tady přivezli ten matroš na ten barák. Tak jedu, staráme, jedu. A my navidím, vole, kdo je toho všechno. Co ty slzičky, no tak. Co pak, Myšanko, no co pak? Pojď ke mně, pojď. Já myslím, že jsme to trošku překvapili, ne? Tlačka, vole, no. No, jak to vypí a... No a to je tam je voda venvíc. To je pro tebe. To máš na ranní strávy potom. Jak si něco nového dozvíš, tak ať to všichni vědí. To nemusí každému potom z vás vykladat, víš, co máš na rovni. Díky. Ale to je pravda. Tak to je pravda. To je pravda. Jsi nemocná, ne? Přeci. Je nemocná. No, vy jste fajnovi. Ale píseček se hodí, ne? To je. Nic lepšího než do časopisu Blesk. Do Blesku za to. Já teď s tím budu. Co dělat? No, jsme kouřili jednu. No, Tak byla si čulu, no. Já si zajel dál, protože platil, že Říkám moje srandy pro ostatní. No, je to vzadu. Když na záchod, tak na kraji co bylo, jak to bylo. Ano, to tvoje. Moc. Říkám, to máš na ranní zprávy, no. Když se něco dozvíš, tak jde v plotu a... Já ty jsi taky vyšokovala. To my zase Jak to, víme. že to je o dvou a Danek, ona je nemocná. A jsi říkal, že si to všimne. Takže to Tak sekačka to bylo to to totiž byla čara, co jsem skočil, že jo? Sekačka, to jsem se nervovala 2 dny zbytečně. Jako. No úplně zbytečně. To bylo v plánu. A já jsem jí to ještě potvrdil ráno. No, 250 číslo. To mi nemůžete. Sekačka na kavu. Dělám normálně. To se neříká. To se neříká. Bránka. Tam. Počkej. Janko, tak skočila si trošku na to, nebo jak? No úplně. Ne trošku, ale úplně. Já si vyděšená? Já jsem couvala, jako co je. Ještě si byste pozvat na kávu, kalopaty, kde to má tam, Jdeme ještě na kávu, jde. No, pokud ti nebude dělat ostudu, Michalko. Já myslím, že ne. Ne. Sem mi to musíme sebou, nemůžeš tam zatrubit. Šáci, víš, tak sobě ještě. Federaci, no.
Jenomže já jsem v tom spěchu, za prvé já jsem zapomněl doma, volem, že? Ten megafon. Pojďme všichni. Tak já píchy zpátky a zapomněl jsem si ty teplaky s tou džurou. A tak to už je jedno. Pojďte. Lali, ty jsi to už viděl? A mladý se natáhl věcí na to. Šťastná skupinka. No je. Ještě jednu. Důležité je, že oslavenec je vesel. A on mi říká, tačky, to tvrdné, rychle. Jsou se napsali, že? A co ty máš, co chodí na mojí šichtu na kávu? Já jsem sama. Nezajímá mě to. Jo, já si to nemoc odezvu. Jo, vůbec. Ty jsi to už věděla, že? Ne, já ne, fakt ne. A ještě právě jsem se dívala na ten lístek, ne, až ho ty říkali, musíme tu. No ne, já jsem proto sondoval, ne? A já věděl, jako koukám, no na štínu volka, já fuj, ještě, že tak, bo já jsem vás viděl a mě tlak malem trefil, ne? Co tu kurva dělají? A byla tady to na nic, ne? A že Lála nic neřekl. No ne, tak už bylo naplánované, že se přijede na plac, že ve finále, kdyby náhodou. Teď ona včera na mě, jak na mě včera vyjela, mami, ty to víš, že říkám, já fakt, Míšo, já vím, že to máš být A já říkám ještě včera, Jolči, já vás seru celou sekačku, já jsem tady viděla takový plagatek. Ale to je praktické. A ty jsi jako jejich vedoucí, Míšo, to ty ještě nevidíš, Já tomu tam? šéfuju. Já jsem to viděla. Ano, šéf. Stavby vedoucí, ano. Rychle tačky, bo to tvrdné. Máte rozklepané beton, jo. A ten směje se. A Michala, kam to dám? Objednával, no. Tak jdem na tu běhatku. Ještě fakturka, že? Oni musí Ale to ne, to je. Jak ne? Jak ne? To je zpátky. Zaplacené, co To je písek, ne? To je hezké, ale to ne. Tam jde 3 litry, to vezu pryč. Tak vám to vyjde dlouho. 3 litry mi jde, to vezu pryč. Tak písek to bude třeba. A na My se tam to dáme, a ty bude retarded. na stavě se říká, že 5. Máš 4 kubíky, ne? Takže si to je hotová. No, jela to. Proto vy jste chtěli ještě kouřit ty mrchy, jo? A já říkám, ta cigareta musí trvat aspoň půl hodiny. A Já říkám, mamce, tak jedem a ona. Tak jedem. ona mě napadla ještě. Pak jedem do Opavy, Ten domíchavač ten byl geniální, no. To nemá chybu. Já už nebudu. Ale uvidíš ten megafon, to je velice praktický dárek. To se bude hodit. Jo, to je do práce, bere. No, já jsem to věděl. 40! No ano, závězný že počil. Ale ta sirena je dobrá, no. Tam jde kouřit. Ať vidí, ne, že to máš, čo? Jak to máš, čuče, co tady děláš? To se bude pěkně rozmáhat. No to jo, tam bude rád. No nic, jdem to vykypovat. No jo, jasné.